Hezký den. Tohle je moje první živé vysílání pro vás tady na Facebooku v tomto roce a později přijde i na YouTube. A je první proto, že pochopitelně mezi tím byly Vánoce, svátky, několik našich seminářů a prázdniny, takže já mám teď třetí den, kdy naši dva kluci opět chodí do školky a mně díky tomu vzniká opět čas a větší klid pro tvoření a práci zase jiného typu. A protože je to první video v tomhle roce, tak vám chci ze srdce popřát, aby tenhle rok pro vás byl naplněný láskou, radostí, štěstím, zdravím, naplněním a smyslem. A nejenom tenhle rok, ale i všechny další. A já jsem mezi svátky dostala jednu otázku a moc jsem se těšila, až na ní budu odpovídat. Ta otázka přišla od Hanky a já vám napřed řeknu několik málo věcí o Hance a její muži. Oni k nám přijeli na kurz pro páry poprvé před více než 2 lety a přijeli v takové krizi. A během víkendu se jejich vztah zázračně narovnal, oni se opět do sebe zamilovali a když odjížděli, tak odjížděli naplnění radostí, láskou. A my jsme je pak delší dobu neviděli, až po roce a půl se vrátili na retreat pro páry 2 a vyprávěli nám celý ten příběh a vyprávěli nám, že z té lásky se narodila ještě jejich další holčička, protože oni se rozhodli, že budou mít ještě další dítě spolu. A přijeli k nám opět, když byl holčičce rok a půl. A to bylo v tomto roce. A teď mi Hanka napsala e-mail s dotazem a já si o té otázce totiž myslím, že bude zajímat to téma velmi mnoho z vás a proto jsem se nemohla dočkat, až na ní odpovím. Tak já vám nejprve přečtu, o co jde. Ahoj Deniso, mám námět na situaci, která nás s Honzou čeká a já i my se jí obáváme. Marušce, která se narodila i díky tobě a Richardovi, budou brzy 2 roky. Honza si přál být taky na chvíli na rodičovské a tak jsme se domluvili, že pokud to bude jen trochu možné, uděláme to, že zůstane ten poslední půl rok doma a plánovali jsme to předběžně od září 2020. Já jsem tam měla otazník, jestli budu mít takovou práci, abych naši 5členou rodinu uživila. Ale říkali jsme si, že se když tak dočasně uskromníme, že to za to stojí, že to je krásný období, že si ho ničím a nikým nenecháme zkrátit. Já moc Honzovi přeju ten oddych od každodenního schonu, ten čas, který mu to dá, tu pauzu, kterou by jednou za čas potřeboval každý. No a je to tu. Před 2 týdny jsem dostala nabídku prakticky na můj dream job, na práci snu. A počkají na mě do září, prostě bomba. A v tom je vlastně i ten háček a moje i naše obava. Budu vydělávat o hodně víc než Honza dosud. Takže obavy o uživení mizí, ale rostou obavy o to, jak to bude mezi mnou a Honzou. Já se raduju z té příležitosti, Honza je sice taky rád, ale nadšený není. Viděla jsem, že žárlí, takže jsem to i řekla a on na to, že jo, že by žárlil na mě každý, když jsem 2 roky doma a pak mi spadne práce snů do klína. Neřekl to a nemyslel zle, byla v tom hořkost, chápu to. Fakt se bojím, jak to ustojíme. Bojím se, že se nám naruší polarita, i Honza tuhle obavu sdílí, že já se nějak dostanu do té mužské role, protože v práci obrazně i doslova budu velká šéfka a nevím, jak se dokážu překliknout doma do jiné polohy, i když samozřejmě uvnitř budu pořád ta já zranitelná s potřebou mě ochraňovat. A jak to má zvládnout Honza? Nemyslím vůbec péči o děti, domácnost, ale mě, jak to má se mnou ustát? Jak má zvládnout tu situaci, že zajistím rodinu líp než on. A to nejspíš bude i poté, co on se vrátí do pracovního procesu. Vůbec se mi to nelíbí ani psát a nikdy to nebyl a není můj cíl, ale zase bránit se tomu je taky nesmysl. Co můžu já pro to udělat? Už dlouho máme spokojený období,
z velké části díky retreatům pro páry a já se bojím, aby se to s tou novou situací nenarušilo. Nechci být doma za chlapa a nechci mít doma ženskou. Děkuji za tvůj pohled a přeju všechno nejlepší do roku 2020. Tak co říkáte té otázce? Já si myslím, že tohle je otázka, která je velmi aktuální pro dnešní dobu, pro dnešní vztahy, protože nejenom Hanka, ale mnoho dalších dvojic prochází, či prošlo, či se minimálně setkalo se situací, kdy žena je tím, kdo přináší hlavní příjem do domácnosti a kdy zastává řídící práce, které vyžadují i hodně maskulinní energie, zaměření, a jak se vlastně vyrovnat s těmi přechody, nebo vůbec, dalo by se říct, i s tím tradičním narušením rozdělení rolí, kdy se po nás vyžadují nejenom jiné činnosti, ale i jiné kvality, které stělesňujeme. Tak to je jedna rovina, které se budu věnovat. A pak je tu i další rovina, a to je rovina těch obav. A já moc oceňuji, že Hanka pojmenovává strachy, které vnímá v sobě, v partnerovi, že s tím tématem vědomě pracují. A současně chci zdůraznit, že ve výsledku jsme to pouze my sami, kdo té, které situaci přiškneme určitý význam. Že záleží jen a jen na nás, jak se rozhodneme tu či onu situaci interpretovat. A ty významy, které byly popsány v dopise od Hanky, mohou být nahrazeny nějakým novým významem. A my se opravdu můžeme rozhodnout, že to, jak nějaké situaci rozumíme, jak ji interpretujeme, jak ji očekáváme, my se zkrátka můžeme zastavit a dát si tu práci, že si vytvoříme jiný scénář, jinou vizi. Tohle je velmi důležité téma. Pro mě je teď aktuální, i protože jsem vedla v semináře Rituál splněných přání, kde je to mimo jiné o tom, že to, kam zaměřujeme naši pozornost, to posilujeme. A bohužel tak někdy chtě nechtě posílíme i naše strachy, protože čím více něčeho obáváme a čím častěji na to myslíme určitým způsobem, tím tu realitu jakoby zpevňujeme. Nicméně my můžeme sami sebe zastavit a začít si tvořit jiný scénář. Takže tohle je moje první pozvánka pro Hanku. Sednout si i s partnerem a začít si tvořit nejlepší možný scénář té dané situace. Protože v té první fáze jsou obavy a ty jsou pojmenované, což je dobře, jsou zvědoměné díky tomu. A můj návrh je, abyste si spolu, Hanko, sedli s mužem a abyste si udělali čas, kdy si nastavíte svoji nejlepší možnou představu, jak by to mohlo být. Kde vezmete jednu obavu po druhé a nahradíte ji tím, ten špatný scénář nahradíte nějakým úplně super scénářem. Jo? Takže jedna z obav byla třeba, aha, tak Hanka teďka bude vydělávat víc. Jak já to ustojím jako muž, jo? Takže co si tam dát představu, že a ono to bude trvat ještě i potom, i až já se vrátím do pracovního procesu jako muž, tak ona pořád bude vydělávat víc. Tak co si tady vytvořit jiný scénář, jo? Hrát si s tím jako tam je nekonečno možností a jedna z těch možností je, já se vrátím do práce a já taky budu vydělávat víc. Jo? A současně chci říct, nevázat svoje štěstí na to, že to takhle dopadne. Jo? Prostě zrelativizovat i tu důležitost toho příjmu. Pochopitelně, tradičně muž zajišťoval rodinu. Muž přinášel takovou tu hmotnou ochranu, finanční a hmotné zdroje. To je tradice, která je v naší společnosti velmi mnoho let ukotvená. A je to tradiční zdroj té mužské síly. Ale nemusí to být jediný zdroj mužské síly. Jo? Takže tam je pak zase otázka pro muže, OK, kde já vytvořím svůj pocit hodnoty ještě jinde, než v tom, že přináším ten zásadní příjem do domácnosti právě já. Jo? A to je taková hlubší cesta, která ovšem vždycky má výsledek, když se na ní dáme. Takže
jít ještě za, jít za to, za tu strukturu, za tu formu, která dodává mužské sebevědomí, jít ještě o kus dál a vlastně si klást tu otázku, jak já můžu zůstat mužem a můžu se cítit jako muž, jako ochránce, jako zdroj síly v naší rodině a v našem partnerství. O co jiného to můžu ještě opřít, když to, ať už dočasně, a nebo i řekněme trvale, řekněme, že Hanka pořád bude vydělávat víc, když už jako vlastně to nemůžu opřít tady o tu finanční stránku. Jo? A tam je opět bezpočet možností, bezpočet různých scénářů, bezpočet cest, které se mohou otevřít díky tady tomu. A ta mužská síla není vázána pouze na to, že děláme tu hmotnou ochranu. I když to může být mocný zdroj a tradičně byl, tak ve výsledku ta síla mužské přítomnosti a ochrany se může projevovat a měla by projevovat nezávisle na tom, jak je nastavená ta forma v tom vnějším světě. To znamená, chodím do práce, vydělávám víc než moje žena. Jo? A tam hledat cesty. Jo? A tak to bylo hodně spíš pro muže, jak se postavit k té svojí nové roli. A ta cesta samozřejmě má velmi mnoho dalších benefitů, i včetně toho, OK, budu s dětma, najednou si je užiju úplně novým způsobem. A možná pro řadu dalších mužů je to otázka, jak být v kontaktu se svýma dětma, jak se o ně starat, jak se starat o tu domácnost a nestratit svoji sílu, svoji mužnost. A je to velká otázka v té dnešní době, protože tam ještě není tolik modelů, který by byly předtím. Ale to neznamená, že by péče o děti a péče o domácnost nutně muži vzala jeho sílu. Naopak, on tu kvalitu může vnést do té rodiny a mezi děti, což je taky žádoucí. Tak pro Hanku a další ženy, které pracují, a takových žen je dneska spousta, ženy, které pracují, jsou šikovné, dobře vydělávají, a navíc třeba v té práci ještě řídí, vedou a zastávají role, které, řekněme, tradičně patřily k mužům a vyžadují určité maskulinní kvality, zaměření na cíl, struktura, disciplína, jasnost a tak dále. Jo? A jak si s tím vlastně pohrát, abychom tyhle maskulinní kvality pak nevnášeli do vztahu? Protože jasnost, struktura, zaměření, výkon, tah na branku, to nejsou kvality, které by byly sexy, dá se říct, jo? Určitým způsobem. Jakoby v tom světě, když to vezmu do světa těla a sexuality, tak tam patří tahle role muži. Ta zaměřenost, tah na branku, ta penetrující kvalita, ta patří do toho maskulinního světa. Tak jak se s tím vlastně vypořádat jako ženy, abychom mohli dělat to, co nás baví, pokud nás to baví, abychom mohli vykonávat ty svoje práce i řídící funkce, pokud nás to baví, a současně, abychom v tom vztahu dokázali ale mít jinou kvalitu, když chceme. Jo? A je to otázka přechodu. Já bych asi na prvním místě chtěla říct to, že nenutně my potřebujeme mít tu maskulinní průraznost, přestože jsme například ve světě vedení a tak dále. Že je to možná určitá iluze, že k tomu, abychom obstáli ve světě, který dřív patřil hlavně mužům, že musíme zapojit maskulinní kvality. Já osobně si myslím, že mnoho žen dokáže vést velmi silným způsobem, řídit procesy, řídit firmy, řídit lidi, ale zapojuje u toho ženské kvality. A to je intuice, jemnost, schopnost empatie, určité flow a flexibilita, protože i tyhle kvality potřebujeme pro vedení a řízení. A tím chci říct, že i v mnoha profesích, které by se daly uchopit tím maskulinním způsobem, který je pro ženu vyčerpávající, je ale jiná cesta,
kdy si jako ženy zachováváme to, co je náš ženský dar a z čeho čerpáme. A je to důležité, abychom si to zachovali proto, aby nám zůstala naše vlastní energie a síla, protože když to přeženeme a jdeme hodně do toho maskulinního výkonu, stres, tah na branku, disciplína a je toho moc, tak ono nás to začne vyčerpávat. Ono to začíná vyčerpávat i muže, když je toho moc, ale to ženské tělo a ženský systém se vyčerpá ještě o něco dřív. A rozhodně to nenapomáhá partnerství, protože naše tělo stvrdne a nedá se ochraňovat ani penetrovat, a myslím i energeticky. A já chci nabídnout perspektivu, kdy my se i na ten svět řízení, vedení a zastávání zodpovědnosti podíváme z jiného úhlu pohledu a začneme hledat cesty, kde můžeme využít naopak ty naše ženské dary. A kdy nestrácíme ani v tom pracovním světě svoje ženské kvality, kam patří právě plynutí, cítění, intuice, empatie, měkkost, flexibilita a mnoho dalších úžasných kvalit, které v tom pracovním světě můžeme využívat. Takže jedna věc, kterou tímhle chci říct, že z určitého pohledu je to mýtus, že některé pracovní role nás jakoby nutí být v maskulinních kvalitách, protože hodně z toho lze předefinovat. Jo? Já někdy na kurzech zejména vyprávím příběh naší známé kamarádky, kterou jsme potkali už před mnoha a mnoha lety. A ona pracovala pro českou policii a pak začala jezdit na ty seborozvojové semináře, začala se učit masáže, začala se učit vnímat svoje tělo. A ona byla v partě chlapů, jo? Prostě policajti, a ona byla jedna z mála žen a nějak se jim snažila jako vyrovnat v tom světě, kde byla hierarchie, struktura, drsnost, výkon. A navíc oni jednou za rok dělali takové branné závody, kdy museli běhat přes překážky a přeskakovat takový vysoký zdi a bylo to hodně výkonově zaměřený. A tahle žena neměla úplně nejlepší kondičku a byla to pro ní noční můra, kdy ona někde běží a složitě přelejzá ty vysoké stěny, které tam měla přeskočit a tak dále. Nicméně, jak se začala rozvíjet a začala s náma jezdit na ty kurzy a ženské skupiny a masáže, tak se začala dotýkat víc a víc svojí vlastní esence. A většinou to pro ty, koho to něco takového potká, tak oni buď to si řeknou, jo, já v té práci nemůžu bejt, to vůbec není kompatibilní s tím, kým jsem a jak se potřebuju cítit, tady to prostředí mě zabíjí. Jo, a někdo zkrátka udělá to rozhodnutí, že opustí svoji profesní roli a začne dělat něco jiného. A to nebyl případ Magdy, protože u ní to vykrystalizovalo úplně novým způsobem. A opět vám to popíšu tím jejím příběhem, protože když pak probíhal ten branný závod, tak ona najednou byla v úplně jiné roli. A ona díky tomu, jak podpořila svoji ženskost, tak se mezi těmi policajty muži stala královnou. A jak se změnila ona uvnitř, tak se změnil jejich přístup k ní. Takže ve výsledku, když měli ty branné závody, tak parta policajtů byla kolem ní. A když měla třeba přelejzat tu zítku, tak oni ji nadzdvihovali a přenášeli ji na druhou stranu a spolupracovali jako tým a měli ohromnou radost, že ji tímhle způsobem můžou podpořit a hýčkali si ji tam jako tu ženu. A tím chci ukázat, jak velkou sílu má naše vnitřní transformace. A když si dovolíme i v prostředí, kde to zdánlivě vypadá, že tady nemůžu jít se svojí zranitelností ven, tady nemůžu jít kůží na trh, tady musím zkrátka fungovat jako ten chlap, tak velmi často je to naše iluze. A my spolu s tím, jak začneme měnit sebe sama, tak se začne měnit i ten prostor kolem nás a jinak na nás reagovat. A ta moje pozvánka a inspirace je, aby pokud je to něco, co se vás týká, co vám rezonuje,
Pokud máte pocit, že jste ve své pracovní roli hodně vyčerpané, strhané, že to tlačí na ty výkony a podobné věci, nebo že potřebujete používat ostrý lokty v tom prostředí, kde se nacházíte, buď to může být, že si řeknete, aha, to je jako poslední kapka, já tady fakt končím, nebo najdete způsob, jak v tom stejném prostředí mezi stejnými lidmi fungovat novým způsobem a tím se začne měnit i ta vaše pracovní realita kolem. Jo? Takže to je inspirace přímo do toho pracovního procesu, že já nevím, vedoucí funkce, zodpovědná funkce, dobře zaplacená funkce neznamená nutně, stane se ze mě chlap. Ale můžete tam být velmi dobře se svojí ženskou silou a se svými ženskými dary a nebudete pak řešit žádný velký přeskok. Zkrátka přijdete domů a jak v práci, tak doma jste ve svojí ženské kvalitě. Pak je další varianta pro ty z vás, komu se to nedaří nebo nevidí aktuálně možnost, jak tohle realizovat ve svojí práci, v tom pracovním světě. A pak bych doporučila udělat si ty přeskoky mezi prací a domovem. A tak jako mužům velmi často doporučujeme, aby dřív než přišli domů, kde si myslí, že najdou krásný tichý přístav a milou ženu a radostné hrající si děti a klid, tak a přichází do světa, kde je spoustu požadavků a emocí a podobně, tak velká část mužů potřebuje si udělat nějaký klidný přístav v mezidobí, než se z práce vrátí domů, což může být procházka v lese, v parku, to, že si jdu někam zaběhat, nějaká forma ticha a klidu, kdy na mě nikdo nemluví, nikdo po mně nic nechce, to velká část mužů potřebuje ve svém životě a je dobrý si takovou pauzu udělat, i kdyby to mělo být čtvrt hodiny, půl hodiny, nebo ideálně hodina, nebo jednou za čas hodina, někdy kratší čas, kdy si uděláte takový předěl mezi tím, jsem v práci a jsem doma. A pro ženy takový předěl by mohl hodně souviset s nějakou radostí a potěšením prožitou v těle. A to může být horká lázeň, to může být nějaká příjemná masáž. Většinou je to spojené s teplem, s vůněmi, se zapojením smyslů a chutí. Něco, co probouzí to tělo takovým radostným, příjemným, pečujícím a hřejivým způsobem. Protože to je něco, co nás dostává do naší ženskosti. A zamyslet se nad tím, co by to mohlo být konkrétně pro vás, co vám udělá radost, co vám udělá dobře v těle, co vám přináší to uvolnění, spočinutí a takové to, kdy se každá buňka tetelí radostí. Jo? Tak to jsou předěly pro ženy. Může to zahrnovat i pohyb a pro hodně žen je skvělý nástroj tanec, kdy ze sebe můžete vytančit ty emoce, kde byla třeba frustrace a podobně, dostat to ze sebe ven, dostat to ze svého systému tím pohybem a tancem a současně se nabít radostí a energií právě zase díky pohybu a tanci. A to je k těm předělům. A v praxi to může být kombinace toho všeho, co jsem právě říkala. A ještě bych chtěla zmínit vlastně tu roli toho muže a ženy. A to, jak Hanka píše, teďka stojíme před novou situací, kdy já budu vydělávat víc než partner a on bude v té, řekněme, tradiční ženské roli po nějakou dobu a pak bude možná v roli, kdy přináší menší příjem, o co on má opřít svoje sebevědomí. Takže to je otázka v první řadě na toho muže. A buď se k tomu může postavit poraženecky a začít naříkat a stěžovat si a srážet tu ženu a tak dále, to je ten nepovedený scénář. A nebo se k tomu postaví jiným způsobem a řekne si, OK, co já s touhle situací můžu udělat nejlepšího. A vlastně je to taková pozvánka, jak ještě prohloubit svoji sílu, jak dát ještě hlubší význam svému životu, jak zpevnit ten pilíř toho života, jak ho opřít a zakotvit ještě silnějším způsobem. A najít si pro sebe takový životní scénář, ze kterého tu sílu bude možné čerpat. No.
a pro Hanku, pro ženu, jak i v tom pracovním procesu naplno žít tu ženu v sobě. A zase je to hra toho každodenního života, kterou hrajeme znovu a znovu a znovu. A je to i určitá praxe. A pak ještě chci připomenout, dopřát si dát té situaci nové pozitivní významy. Tak jako v té první fázi tam naskočila spousta strachů, tak si říct, OK, jsou to jenom naše myšlenky. Jsou to myšlenky, které vznikly na základě toho, co známe kolem sebe, třeba na základě našich minulých zkušeností, ale my tvoříme svůj život. A jaký význam doplníme do téhle další etapy našeho života? A vytvořit si třeba i několik scénářů, několik možností, které jsou naplněné radostí a významem právě v tom uspořádání, které se právě rodí. Jo, počkejte, ještě pro vás mám jedno doporučení. A sice tohle video, to téma, na které se mě Hanka ptala, je hodně o partnerské polaritě. A já jsem říkala, že je to velmi silné téma dnešní doby, protože se nám setřely ty tradičně vymezené činnosti, které patřily ženám a mužům. Teďka už máme velkou svobodu a někdy to do vztahu nese výzvu. Aha, tak fajn, my teďka spolupracujeme, my se kamarádíme, ale jak si zachováme tu jiskru mezi námi, protože ta potom po určitém čase může mizet. Nebo i při té depolarizaci, kdy muž jde víc do ženských kvalit, žena do těch tradičně mužských, a najednou už to není tak nabíjející a mizí přitažlivost mezi partnery. A je to téma, se kterým se setkává ohromná spousta párů, takže pokud je to něco, co vám rezonuje, tak v tom určitě nejste sami a můžete si trošku oddechnout, protože je to odraz doby, do které jsme vyrostli. Každopádně to je něco, s čím opět můžeme pohybovat, můžeme to tvořit, protože my tvoříme svůj vlastní život a i polarita, to znamená ta jiskra, kterou máme ve svém životě a která způsobuje, že se přitahujeme jeden k druhému, je něčím, co můžeme podpořit a co můžeme kultivovat. A právě tomuto tématu patří seminář, který pořádáme na přelomu ledna a února. A srdečně vás na něj zvu. Je to kurz, který je určený jak partnerským dvojicím, tak ale i jednotlivcům, kteří v sobě chtějí podpořit svou ženskost nebo svou mužnost, kteří si chtějí lépe uchopit tyhle kvality. Nejenom je pochopit, ale i zažít v sobě, ve svém těle, co to je za pocit. Jo, a to je i něco, co trénuju s ženama v ženských skupinách. Jaký to je cítit to uvolnění, to plynutí, tu radost v těle, která patří ke kvalitě ženskosti. A zase na druhé straně tu sílu, tu zaměřenost, tu stabilitu, tu jistotu, která patří k těm mužským kvalitám. A to je něco, co kultivujeme já na ženských skupinách, můj kolega Richard zase na mužských. A možná i tohle je pozvánka pro někoho z vás. Teď o víkendu já dělám skupinu pro ženy a Richard zase pro muže. A pokud byste si to chtěli vyzkoušet i v tom tanci mezi mužem a ženou, tak právě tomu je věnovaná úplně nová skupina Polarita, která dlouho zrála a dlouho jí prostor poraz vyžadoval. A konečně ten termín nastal, takže na přelomu ledna a února vás srdečně zvu na Polaritu, skupinu, která je pro ženy, pro muže, pro páry, kteří chtějí podpořit, porozumět a podpořit to, řekla bych, žití svojí esence, toho, co vás podporuje, v čem je vám dobře, kde se cítíte, že jste doma sami v sobě, že jste naplno sami sebou a vytváří to i krásný tanec a živost ve vašich vztazích. Já doufám, že to bylo užitečné jak pro Hanku a Honzu, tak i pro mnoho dalších. A budu ráda, pokud tohle video budete sdílet, pokud ho považujete za užitečné i pro ostatní. Mějte se moc krásně a
Přeju vám, aby vaše dny, vaše vztahy a vaše prožívání, aby bylo naplněné radostí a spokojeností. Mějte se moc krásně.